Dobrý den, vítejte u gameplay na hru Team Fortress 2. No, takže se přihlásíme na nějaký server. Já doufám, že mě nebudou slyšet. No. Retrieving servo info. Jen čekáš dlouho. Haló, slyšíte mě, jestli ano, tak to napište do chatu. Tak jo, vypadá to, že mě nikdo neslyší. Takže to bude dobrý. Tak jo, tak jdem na to. Tak, umři. A, sakra. Jeden kill, jeden. No se potřeba. Okay. Já se ještě. Sluchátka, zmenším zvuk. Tak jo. Jdem na to, jdem na ně, tak jo. Jestli teď se to nenatočí, tak už se naštvu. Umři. Umři. Yes. Tak, výborně. Počkáme na ně. Yes. Yes, a máme achievement. Umři. No tak, To se nepovedlo. Ok, už jsem, tak jo, jdeme dál. Jdeme dál, Tak. Můj oblíbený server. Rychle. Vlastně to je na vše. Tak já jsem to točil nejdřív poprvé a dal jsem nádherný headshot. Úplně nádherný a úplně mě naštvalo, že to... Že se nejenom točil zvuk, proto to točím teda poprvé. Tak, umři. Ach jo. Asi zkontroluji, jestli se mi ten zvuk nahrává. OK, vypadá to, že se mi nahrává, akorát že teď mám pokles PSek. Ještě jednou se zeptám. Pokud mě někdo slyší, napište do chatu. Vypadá to, že ne. Dobře. Tak můžeme pokračovat. Jo. Se nám to zase rozjelo. Tak jo, jdeme na ně. Jdeme pokračovat.
Chtěl bych už z toho tévka udělat nějakou pořádnou sérii, že mě to baví točit. Tak. Sakra. Jsou tu nějaký paláci, což není špatný, není dobrý. Tak. Alert. The control point is being captured. Tak. Tak. No tak. Tref se. Já jsem tu. Jsem tu. Možná, že si ještě zkusíme zahrát za někoho jiného, než za Pyra. OK, že skoro po nich se to není počká. Tak, nebo ne? Ještě někdo? On se říká. Tak. OK. České rudy. Pěkný rudy. Tak. Jsme tu dva. Tak, výborně, vyhráli jsme 2-0. Výborně. Výborně, tak jo. OK, takže já si vezmu jinou postavu. Budem tentokrát hrát za nějakého supporta. OK, tak zkusíme. Nemůžu. Medic není žádný, tak jo, tak zkusíme hrát za defenzivní. Nebudem útočit, budem bránit. Sakra. Svinák. Tak. Pojď. Prvej spáj. Chci hrát nějakýho supporta. Pořád nemůžu. Tak to zkusím zase spát. Tak, výborně. Dobře.
Tak. Jesa. Sakra. Zabiju. Tak jo. Tak jo. Okay. Tak jo, si zkusím vzít jedničku. To prčic. To spáje to těžký. Yes. Skoro. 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 Ne. Co bych chtěl. Ale teď můžu dát aspoň supporta, dáme si toho. Tohle. Oh, fuck. To je prčic. Tak pojďte. Tak. To prčic. Ach jo, to bude těžký, to bude těžký. Pryč. Pryč. Ach jo. No nic, já už se asi odhlásím z tohoto serveru a končím toto video, takže doufám, že se vám toto video aspoň lehouli více líbilo. Pokud ano, prosím dejte like, koment nebo odběr, nebo nezapomeňte se kouknout na Facebook a web, odkazy máte v popisku videa a také na GamerGang společný kanál, GameGang společný kanál, který spolupracuje s naším GameGangem. No a to je asi všechno, takže nashledanou.